Pražská mincovna uvádí stříbrný medailon v poctě Zdeňka Millera. Avers medailonu je věnován portrétu otce Krtečka. Vlevo na vyleštěné ploše najdeme jeho stylizovaný podpis. Napravo od portrétu pak životopisná data Zdeňka Millera. 1921 až 2011. Pod nimi je umístěna značka Pražské mincovny a signatura autora. Tím je designér a sochař Miroslav Schovanec. Na averzu najdeme také českou puncovní značku. Revers medailonu pokrývá stylizovaná krajina millerovských pohádek. TV vodí Krteček na své oblíbené hromádce. Je obklopen kamarády ze svých kreslených příběhů. Krteček se raduje z přeletu motýlků a jeho radost sdílí ježek i zajíček po jeho levici. Před hromádkou pak dovádí žabka s Krtečkovou věrnou souputnicí Myškou. Mravenci mají plné ruce práce s čerstvě utrženou jahodkou. Opis medailonu zdůrazňuje Krtečkovu světovou proslulost. Najdeme na něm označení postavičky v několika světových jazycích. V češtině, angličtině, němčině, francouzštině, finštině, japonštině a čínštině. Medailon k poctě Zdeňka Millera má průměr 50 mm a váží 42 gramy. 1000 kusů bylo vyraženo z ryzího stříbra a 2 exempláře jsou zlaté. Jeden z nich je určen pro charitativní aukci nadace Zdeňka Millera a druhý věnuje Pražská mincovna rodině autora Krtečka.